takhle nic moc neuděláme, Benji, ale já vím, ono venku prší, ale něco bychom dělat měli, nebo alespoň já, ty tady můžeš spát na vedle, na tom, na sedáku, ale páneček musí něco dělat, víš, ten nemůže takhle zahálet. Ty si můžeš vyspávat, ale on ne. Víš? Tebe to ani nezajímá. Tebe to ani nezajímá. No nekoukej se tak na mě, já to vidím. Já to vidím, jak tak trošičku otvíráš ty očka a ty si je zavřeš.